Čau lidi, tak jak jsem slíbil, kurňa, to sluníčko je nepříjemné. No, no. To jsou štípance. Jak jsem slíbil, tak teda pokračujeme, je tady další video. Na zdarbou v bazár. Tady ty vole si jede rádio pecky. Bomba, takže jo, my se pustíme do toho hráška, já se pokusím vám zase něco natočit a přiblížit, jak to bez všechno probíhalo. My jsme s Robinem pojali začátek dne každý posvít, zase udělali jsme takový děkovačky, ten vítr mi štve. Tohle jste viděli, probíhla ve videu. Takže teď ještě sedím u počítače, stříhá video, já už nahrávám video na YouTube, prostě je to absolutní fofr, ty vole. Prostě vám to tam sázíme a snažíme se, abyste byli s náma při všem, co se tady děje. Tak, a jdeme na to. Takže lidi, mě posadili vnoučka na klín a mezi tím... Co? Hovnový mluvy, musel se hlídat vnoučka, takže já vám to neukážu, jak se vyndává motor s převodovkou, to vám ukáže Robin, protože... A uvidíte to na kanálu bez komprese, to když si napíšete na YouTube bez komprese, tak vám to tam vyběhne. To vystřihneme, poslouchejte tamto. Takže to vám ukáže Robin na svým kanálu, jak se vyndává motor s převodovkou. No, jinak teda s tím vyjel na Heveru. Vlastně jediný, kdo tady pracuje, tenhle víkend jsem zase já. Mládí vpřed. To jsou na mě velký okrec. Co si myslím? Takhle jsem to přesně chtěl. Na kůž celý? Jo. Oho. Tak ale nám tady... Akorát v koliva by to tak bylo. Jsi to chytil jak kočku za ocas, ty vole. Kurva, tak ty vole držátko ne. Já si tady zase to a je to strašně, strašně příjemný. Au. Ty krám. Proč? Líbí se to? No ani moc ne. Musíš vyvolávat akci, na kterou reakčně zareaguje ten tisíci hrán. To je kráva. No a pak je reakce. No je to, ne? No. Kýpa cupa. Takže spojkový ložisko vyměněný, držáky vyměněný a já bych nezapomněl proti sluníčku, že jo, já vyhodím termostat. Ani to nebolelo. Tyhle, nepovolivné.
Pojďme sem tu 17. Tady povolím. Paráčnu. Hlavně, že má YouTube. Hele, co říká? Ukážu, jo. Jste viděli Robina levitovat? Tak se podívejte. Žina funguje. Ten zvuk, když to vypadá. Hele, ty vole, opatrně, jo. Bych rád, aby aspoň tohle to vydržela. Ať si mladý hrál, já jdu na pivo. Hned musel levitaci zneužít, ale jede, klučina jede. Má pochvalu, má pochvalu. Já nevím, jestli je slyšíte, ale má pochvalu. No by nám to odplouchnul. To jsem chtěl dělat já, ale pracuj. Práce letí, vyletnil. Normálně, fakt normálně horko. Ale dlouho to nevydrží. No, vida, už se nám to rýsuje, ne? To je co by dub. To nikdo není zase. Vazelínka připravená na kamínky. Ještě by měla být káva. To bude zase srandy kopec. No, já tě potřebuji tady. Počkej. Ten sklon to zvedne, ne celý. Myslím úhel kamenu. A když to zvednem, tak nemůžeš koukat na úhel. Jo, ty krámo, jaká špona. Vidíš to? Moc ne, počkej. Teď? Proč drží jenom ta jedna strana a ta druhá ne, vole? Tam! A co chceš po mně? Nevím. Otoč s tím. Jak? Ty jsi si jistý? Já bych řekl, že jo, ne? Ne. To bych točil z převodovky. Taky si mi točíš. Jo. Hele, třetí pokus. Kurva. Tak si uděláš i tu druhou stranu, tak jsi to zajistil. Lidi, že bys nasadil tu druhou, to má ne? Jo. A dovrtal si stromečku taky v díru, vole. Výborně. Jo, oni drželi. Oni drželi. Já jsem je docvák a tutím jsem otočil a ono to tam zapadlo. No, co víš, tak když drželi, no. Tak jo, lidi, Dar, jdeš pravou, pravou chvíli, kurva, to nenasadíš, vole. No, tak to, tohle to, to. No, ale tuto je ruční práce, no, hadry se nekoukej, víš co, bez komprese jde pořád. To je reklama, vole. To je volo. Tak. Zkus. Hele. Tohle nejde. To si dál nemá jít, ne? Tohle není to tak, jak se nám skřípla. Víte, pole kladívko. Jak skřípla. Jak se nám skřípla prostě, no jak jsme ji nemohli vyndat. To je ona, že jo? To se nám možná... Kladívko, vole. To je vůl. Šuplíku. Je uklizeno. Já nasadil obě, ty vole. Normálně. Jsem statečný kluk.